Intersonic uvádí hrají hudba, střih, kamera, Tak co, Kesi? Vím o prýma nočním podniku. Pojď, celý den jenom makáš. Ne, dík, Joey, musím ráno brzo vstávat. Nechceš, abych tě odvedl? Ne, nehraj si na mojí mámu. výroba, scénář a produkce, režie. No tak. No, pojď. No tak dělej. Počkej! Počkej! Nech mě! Rázlo! Můžu se na ně celý den!
Policie! Pomoc! Policie! Pomoc! Díky bohu, že jste tady. Tihle dva grázlové mě chtěli před chvílí přepadnout. Přísahám, obrovský polda! Nesnáším tady ten smrad. Dobré ráno. Jo, takže je tu zlomenina druhého a třetího bratle. Jo, v téhle části zřejmě ji držel za hlavu, zvedal a pak i prudkým trhnutím, když visela, zlomil vás. Ale to není tak zajímavé. Mnohem zajímavější je rána tady do hrtanu, podívejte. Je velmi tvrdá. Ještě si myslíte, že to udělali ti dva? Mám výpověď očitého svědka, který viděl, jaký ti kluci přepadli. Můžete jí zakryt obličej. Je to Cassie Philipsová. Chodil jsem k ní na skleničku před spaním. Znala spoustu fórů, byla moc vtipná. Říkal jsem mi vždycky, že by se s tím mohla klidně živit. Další důvod, proč by měli být ti dva darebáci za mřížemi. To se mi nezdá, Lovejoy. Podívejte se na velikost tady, těch jejich pohmoždění. Co pak by tohle mohl udělat někdo z těch kluků? Snad opravdu věříte, že to byl Polda? Proč ne? Znala mě i další policajti. No tak dobře, pojďte pryč. Potřebuju čerstvý vzduch. Musela jsi mít hrozný strach, Cassie. Hlavně z něj. Skončili jsme docela brzo, co? No teda jo. Dávej pozor! Co je s tím semaforem? Je snad rozbitej? Klídek. Pospícháš? Policajt, schovej to pivo. Kde jsi to vzal? Já nevím. No jo, v čem je problém, poručíku? Ach jo, chci, abys šel ven. No proč? Bude lepší, když ho poslechneš. Víte, já už nemám žádný prachy na pokutu.
Komisaři, je tu inspektor McRae. Může jít dál. Posaďte se, prosím. Přečetl jsem si vaši zprávu. Zdá se, že jste naprosto přesvědčen, že jde o skutečného policistu. A ne o někoho, kdo se jen za něj vydává. Nezabili jen tak. Chtěl mít svědky. Aha, tak to je. Nejspíš chce zdiskreditovat policejní sbor, aby potvrdil představy o zlých policajtech. Měli bychom se blíž podívat na naše lidi. Ať policejní psycholog prověří policisty, kteří měli nějakou mentální poruchu, pokoušeli se o sebevraždu, nebo byli v nějakém stresovém stavu. Jistě. Proč tedy neprověřit všechny, když už to děláme? Hledáme bílého muže přes 6 stop vysokého, nosí policejní uniformu a nemá alibi. Nevím, kde máme začít hledat, komisaře. Poslouchejte, nechci, aby se to dostalo ven. Nemluvte o tom. Dokud to půjde. Zabije znova. Rád zabije. Řekl bych, inspektore, že o tom chlapovi hodně víte. Kdy vám naposledy dělali psychologický test? Před časem, komisaři. Nepokoušel jste se i vy před několika lety zastřelit? Čistil jsem pistoli. A ta vystřelila. Přesně 10 dní potom, co vašeho kolegu zabili při služebních povinnostech, vaše pistole náhodou vystřelila. Od té doby nejste klidný. Ani teď. Se moc často nesmějete. Nechte mě, to je mý auto! Pane Bože! Pomoc! Kde jste kdo? Pomozte mi někdo! Pomoc! Pomoc! Pomozte mi, prosím vás! Rychle! Zabije mě! Prosím vás! Zabije mě! Prosím vás! Co chcete? Tak kdo je tam? Pomozte mi, prosím! Rychle! Zabije mě! Prosím vás! Lidi! Dost mě překvapilo, že jsi mi volal. Myslela jsem, že už tě neuvidím. To já tě zase vidím ve zprávách každý večer. Předtím, než zhasnu světlo. Jak romantické. Gino, nevolal jsem kvůli romantice. Ale vraždě. Děkuji. Musíme varovat lidi. Většina z nich má respekt před uniformou. Udělají všechno, co se jim nařídí, včetně procházky tmavou ulicí.
Koho zabijí? Šlapky? Pasáky? Nevinný lidi. No nazdar. Šílený policajt? Slušnej titulek, co? Věděl jsem, že je na tebe spolehnutí. Ty si s tím poradíš nejlíp. Udělej větší rozruch než kolem AIDS. Jedině tak se úřad probudí. Jsi připravený se namočit? I přímo svým jménem? Jsem vždycky připravený na všechny potíže. Ale chci, abys to řekla už dneska večer. Tak jo, potřebuju každý detail. Jména svědků, fakta vražd. Tady je všechno, co potřebuješ. McCray, pamatuješ? Ještě ti dlužím. Nic mi nedlužíš. A nyní mimořádná zpráva. Náš reportér byl informován z jednoho pramene newyorského policejního sboru o pokusu oddělení vražd utajit fakta týkající se nedávných 3 vražd. Fakta i svědkové zločinu neomylně prokazují, že vrahem je uniformovaný policista. Opakuji, uniformovaný newyorský policista byl viděn při páchání brutálních vražd, ke kterým došlo ve městě po setmění. Otázky, na které žádáme odpověď. Proč chce komisař Pike utajit tato fakta? Ví starosta, co se děje v jeho městě? Jak se může veřejnost sama bránit, když ani neví o psychopatovi v policejní uniformě, jehož záměrem je zabíjet lidi místo, aby je chránil? Zítra v ranních zprávách budeme vysílat rozhovor s detektivem McCrayem, který je pověřen vyšetřováním a který dostal příkaz nemluvit s tiskem. Nedostaneš. Každý si dneska klidně střílí po policajtech. Víte, co řekla? Myslela, že je to ten šílený maniak. Dostali jsme přes 700 dopisů obvinujících různé policejní důstojníky. Podívejte, když vám dá policajt pokutu za špatný parkování, co uděláte? Napíšete dopis, že je vrah. K sakru, proč se to muselo semlít, když mám měsíc do Všichni pence? máme problémy, kapitáne. Turistika klesla o 40%. Musíte toho hajzla chytit. Každý den stojí poplatníky daní miliony. Ripley, když to nechcete dělat, požádejte o předčasné uvolnění do penze. V žádném případě. Já toho lumpa dostanu. Je chytrej. Pořád je krok přede mnou. Když jsem v Tribeku a Soho, tak je na východní straně. Možná dostává informace rovnou z policie. Možná je jedním z nás. Ty máš zas dneska v noci službu? No jo, víš, co se tu děje. Všichni musíme dělat přes čas. Vždycky v noci. Mám o tebe strach, když pracuješ v noci. Mně to taky není příjemný. Nikdy jsi nestěžoval. Když přijdu domů, chci zapomenout. Jsem tak strašně sama, Jacku. Dřív jsi se mnou povídal. Ale proč jsi se přestala léčit? Já chtěla, abys v tom pokračovala, všechno bych ti platil. Takže to je moje chyba? Udělal jsem všechno, abych udržel manželství pohromadě. Mluvíš, jako by už nebyl. Nestačí jenom mluvit, musíš taky poslouchat.
Asi proto si bereš tolik služeb navíc. Utíkáš ode mě. Nebo je v tom něco jiného? Co pro boha myslíš? Někdy v noci ze spaní křičíš. Skoro jako by se zdusil. Často mám strach, že bys mě mohl ve spánku uhodit. Už jsem tě někdy uhodil. Vím, že bych se neměla bát vlastního manžela, ale já... Proč jsi nic neřekla doktorovi? Proč jsi mu zkrátka neřekla, bojím se ho a nevím proč? Ach, Jacku, prosím. Nechoď dneska večer pryč. Zůstaň tu se mnou. Nemůžu. Jsem na rozpisu služeb. Udělám si čas na víkend. Pojedeme na výlet. Co takhle do Terrytownu jako... Ty, proč se otahuješ? Promiň. Nevím, co se mnou děje. Já nechci být pořád sama celý dny. Něco slyším. Mám dojem, že něco slyším. Podívej, máš zamčený dveře, navíc máš pistoli a umíš s ní zacházet. Počkej, udělám ti to. Podívej, až přijdu, dám pozor, abych tě nevzbudil. Můžeš mě vzbudit? Možná, že moc spím, víš, slyšela jsem, že to může způsobit deprese, když člověk moc spí. Buď opatrnej. To slyším každý den. Zase odešel, že ano? Kdo je tam? Proč mi pořád voláte? A proč Jack zabíjí lidi? Udělá to dneska v noci zas? Proč jste na mě tak zlá? Ahoj, Jacku. Ahoj, Benny, tak co? Není to velká puška, zvládneš to. Jasně, spolehni se. Proč jsi mě sledovala? Myslela jsem... Bála jsem se, že seš... Oh. Bože. Nechtěl jsem, abys na to takhle přišla. Chtěl jsem ti všechno říct, ale nevěděl jsem jak. Toho nechoď ke mně. Máš právo nás nenávidět, ale
Teď mě nech, abych ti vysvětlil. Nechci nic slyšet. Už mi nic neříkej. Stejně vás oba zabiju. Ellen, dej to pryč. Podívej, dej mi tu zbraň. Nech jít. Nech jít. Crucifix. Už jste zaplatili? No. Měli jste tu asi pěkně veselo, co? To jsem teda zvědavá na ten binec. Budete držet hlídky po dvou po celém obvodě. Rozdělte si jednotlivé úseky. Je naprosto nutné dodržet bezpodmínečně mezi sebou spojení. To nám zajistí Stuart. Nebudu, pánové, opakovat dvakrát. Forreste, na okamžik. Jistě, už jdu. Tak už víte, kde se usadíte, až budete v penzi? Ještě platí Florida? Jde o vaši ženu. Volala vám a stěžovala si na mě. Měla by spíš navštívit právníka. Nevycházíte spolu moc dobře? Ripley. Kapitáne Ripley. Kapitáne, od kdy vás zajímá můj soukromý život? Od té doby, co našli vaši ženu mrtvou v pokoji lacinýho motelu na 11. Avenue s rozříznutým hrdlem od ucha k uchu. Ne, to není pravda. Chcete vidět fotografie? Vyběhla ven. Myslel jsem, že šla domů. Byl jste tam tedy? Chtěl jsem ji zastavit, ale měla pistoli. Strážníku Forreste, dřív než něco řeknete, přečtu vám vaše práva. Schováváte si výstřižky. Tohle jsem nikdy neviděl. A co tady? Deník vaší ženy. Psala: teď už věřím, že by mohl můj manžel páchat ty vraždy. Proto jste ji sledoval. A nakonec ji umlčel. To není pravda. Máte alibi na středu večera nebo na minulý pátek? Byl jsem doma. Kdybyste byl doma, manželka by vás jistě nepodezřívala. No, dobře, byl jsem s někým jiným. Dost, promluvím si s klientem sám. Souhlasíte? Pan obhájce se svými právy byl seznámen a rozhodl se vypovídat. To je nepřípustné. Přiznal se, že byl v motelovém pokoji v přítomnosti obětí. A to vám stačí? Tak, pánové, vypadněte, ano? Jak si přejete? Pane obhájce, první věc, kterou chci vidět zítra ráno na stole, je vaše zpráva o případu. Hned ráno. Nashledanou.
Chtěl by mi hodit na krk vraždy toho maniaka, potřebuju krev a já se vezu. Jsem si jist, že jste neměl kontrolu nad svým jednáním. Říká se tomu neodolatelný impuls, název právní obhajoby. Možná si ani nepamatujete, že jste ty činy spáchal. Zatmění, momentální ztráta paměti. Vy jste se zbláznil, já to neudělal. Navštěvoval jste přece manželskou poradnu. Ale jděte, manželská poradna. Mám svědka, byl tam ještě někdo jiný. Nechci ji do toho zatahovat, dokud to bude možný. Chlapče, teď potřebujete každou pomoc. Zničí to její kariéru. Počkáme do konce týdne, když do té doby nenajdou skutečného vraha. Řeknu jméno. Řekla jsem dětem, že když uvidějí policajta, ať rychle přejdou na druhou stranu ulice. Vidím policajta, radši jdu. Znal jsem spoustu kámošů, který zastřelili policajti ze zadu. Zastřelili ho a on neměl ani pistoli, ani nůž, jen nějaký lesklý předmět. Poldové rádi zabíjejí, proto jsou poldové. Jo, a kde je další na řadě? Policajti potřebujou, aby z nich šel strach. Tak jsou chlapáci, protože co jsou bez uniformy? Já se jich nebojím. Za mých časů jsme měli před policajtem respekt, jinak vás praštil pendrekem bez řečí. Oni byli zákon. Teď musí střílet, aby si získali úctu. Policajtům už nikdo nevěří. Od té doby, co ten šílenec obchází kolem. Teď, když vidíte policajta, radši uháníte pryč. Na nic nečekáte. Poslouchejte. Asi před 18 lety jsem měl případ. Policaj předstíral, že vraždy páchá nějaký šílenec. Víte, co udělal? Zabil svou ženu tak, aby to vypadalo jako další sériová vražda. Jack se musí podrobit prohlídce u psychologa. Snad nechcete říct, že je tak chytrej. Je policajt a možná i detektiv. Keci. Pokně Ripley, proč ne? Každý detektiv si schovává starou uniformu doma ve skříni a nikdy ji nevyhodí. Já vám něco řeknu. Kdyby měl Jack alibi, už by ho dávno vytáhnul. Jack jen někoho chrání, ať už je to kdokoliv, nechce ho do toho zatáhnout. A vrah ví, o koho jde. To jste policajt? Krucifixem. A co jste vy? Taky. Hrozí nebezpečí. Proč? Ten chlap dá chvíli pokoj. Než spáchá další vraždu. Čeká jen, až stáhneme hlídky. A pak se jí hned vrhne na první nejvhodnější objekt. Proč si vybral mě? Podle velikosti popisu tvé osobní dokumentace získává informace přímo z komisařství. A pak ty tvý sexuální hráčky. Nikdo o tom nevěděl. Tvá přítelkyně se někomu svěřila. Ta jediná nás může přivést na stopu a proto je v nebezpečí. Říkám ti, umí se o sebe postarat. Střílí líp než my dva dohromady. Je u policie? Znáš ji? Tereza Malloryová. Gratuluju. To fakt nikdo neví. Podle toho, co jsi řekl, pochybuju. Kde ji najdu? Dneska noci slouží. Jak se máš, krásko? Celkem to jde. Nechceš se někam svést? Líbí se mi tady skoro jako doma. Můžu ti nabídnout něco jiného. A nechceš to trochu upřesnit? Nejsi náhodou policajtka? Přesně tak, trefil ses do černýho. Proč se nesebereš a nejdeš domů za ženou a dětma jako hodnej chlapeček? Jo, právě jsem to chtěl udělat. Budu na tebe myslet, brouku. Aha, za to tě zatknout nemůžu. Čau, krásko.
Kdo je tam? To je Meloun? Ahoj. Hele, aby nedošlo k nějaký mailce, mám tady službu. Jsem inspektorka Maloriová. No, 3. okrsek, bílá karta. To nebylo jenom ochranou vestou. Střelila jsem ho minimálně 2krát do hlavy. Přineste mi účet. Díky. Hrozný pohmožděniny. Říkám ti, Franku, měl obrovský ruce. Byly jako kus ledu i přes rukavice. A vůbec nedýchal. No jo, ale to do zprávy nedáme. Proč jsi mě vlastně hledal? Seš jediný Jackův svědek. Musíš zmizet. Hele, říkal ten chlap něco? Ne, ani slovo. Končíme. Ještě něco? Jo, ještě jednu dvojitou. Ty mě chceš opít? Ne. Chtěl bych tě jen dnes večer schovat někam do bezpečí. Buď klidná. Proč nemůžu domů? Neblázni, jestli ví, kde pracuješ, tak jistě taky ví, kde bydlíš. A odkud? Musela si říct někomu v práci o svém vztahu. No tak. Jacka někdo sledoval. Taky telefonovali jeho ženě. Komu jsi to řekla? Asi znáš Selinu Landovou. Měl bych? Jistě, pracuje u sboru už 20 let. Taková stará čarodějnice. Víš, má něco s nohou. Jo, jasně. Chodí s holí známý. No vidíš, táta byl policajt. Ano, dělá na komisařství. Už tam tak dlouho, že už ji ani nevnímáme. Co je to? Klíč od mýho bytu, vchod E. Pořádně se tam zamkni. Zavolám ti, než přijdu. Vytočím číslo, 2krát zvoním. Položím, znovu zavolám. Jinak telefon neber. Myslela jsem, že mi budeš dělat společnost. Zavolám taxika, nechci, aby šla pěšky. Ještě se stavím na komisařství, myslím, že slečna Nolandová má službu. Co se vám stalo, McCray? Úraz při holení. Podepište mi to, prosím. No jistě. Přišel jste ve špatný čas, počítač je rozbitý. Jak můžeme chránit město bez počítače? Jestli chcete informace, musíte vyplnit formulář a já vám je na ráno připravím. Máte nějaký pero? Díky. Špatně se mi píše s tou rukou. Mám 11.
Víte, my se určitě známe. Léta se tady potkáváme na chodbách. A máme společnou známou. Koho? Maloriovou. Terezu. Dneska večer měla na mále. Proč? Co se stalo? Měla právě noční službu, přepadnul jí psychopat. Hrozný. Co je s ní? V pořádku. Díky bohu, to jsem ráda. Taková bezvadná holka. Já věděl, že se vám uleví, že je OK. Jo, ovšem... Měli bychom někdy zajít na pivo, aby jsme se líp poznali. Jistě. Beru vás za slovo. Co ten formulář? Abych řekl pravdu, není to tak důležitý. Zahodím to. Radši nechte spravit počítač. Jsem rád, že jsme se poznali. Jsem moc ráda, že jsi dneska přišel. Bála jsem se, že se už neukážeš. Musíme si spolu ovšem nutně promluvit. Musíš s těma šílenostma přestat. Proč se nedržíš svýho plánu? Prosím tě, už to nedělej. Prosím. Jo, já vím, že bylo potřeba tu holku zneškodnit, ale takhle to bude lepší. Oni myslí, že viníka už mají. Takže až se uklidněj, budeš volnej a můžeš za starostou a komisařem a pomstíš se jim za všechno. Já vím, že máš hrozný vztek, Mete, ale myslela jsem, že zničíš obchodníky s drogama a tu lidskou verbež, že odčistíš od nich tohle město. Proč
Zabíjíš nevinný lidi. Co to znamená? Co je s tebou, Mete? Co tě změnilo? Řekla jsem, že ti pomůžu a taky chci. Ale přestaň už s tím zabíjením. Nech si ho jenom pro ty, který ti tolik ublížili. Kdo je tam? Odpověz! Jsem hrozně nervózní. Mete? Mete, kde jsi? Potřebuju tě a ty potřebuješ mě. Vrať se, Mete. Hej, co je? Stůj! Uklidněte se, kde jste byl? Šel jsem tam čůrat. To vždycky čuráte s pistolí v ruce? Tak si brzo ustřelíte koule. Aha. Měl jsem strach z té uniformy. Dneska každý blbec hned střílí, když vidí tuhle uniformu. Jo. Tam vzadu jste se mohl zabít, ty prkna jsou schnilý. Za pár týdnů to tu vyhodí do povětří. Jo, brzo půjde do háje celý tohle město. Tady je víc informací o Kordělovi, než máš času na čtení. Byl to hrdina. Jo, Matt se řídil příslovím nejdřív střílej a pak se vyptávej. Ale když to znal líp, byl docela jemný a hodnej kluk. Znal to? Nerad to přiznávám, ale chodil sem a četl ty svý výstřižky. Stejně jako ty. Byl rád, když se o něm mluvilo. Je to ostudný, co mu udělali. Zločin. Politici se ho pěkně zbavili. Šoupli ho do Sing Singu s darebákama, který celý léta chytal. Stejný, jako by mu dali trest smrti. Prej porušoval lidský práva. No, i vrah má svý práva, ne? Zavraždili ho. Ti grázlové zradnice. Neměl děti ani ženu. Většina policajtů, jako byl on, nemá právo na soukromý život. Tady to máš, upleť si to. Nemáš pravdu. Měl hodnou holku. Myslím, že by si ji bejval vzal, kdyby neměl ty trable. A ty jsi znal? Jistě. Jednou jsem přived, snad aby se pochlubil. Nebyla zrovna krásná, ale moc milá. A samozřejmě taky policajtka. Asi jí to dost vzalo, co? Příšerně. Když ho tenkrát odsoudili, chudák holka vyskočila z okna. Chtěla se zabít, jenže neumřela. Bylo to pro ní horší. Zmrzačila se. Dík, Klenci. Jo, takový policajti už neexistujou. On byl jednička. Pořád je. Co jsi říkal? Nic, smaž to.
Budeme ho vyslýchat asi tak půl hodiny. Dobře, zazvoňte, až skončíte. Už víme, kdo je vrah. Řekli jste to obhájci. Samozřejmě, ale nevěřil nám. Taky nebudeš. Slyšel jsi někdy jméno Matt Cordell? Já kdysi prý byl u sboru, je už dávno mrtvej, zabili ho ve vězení. Nejspíš ne. Možná se vrátil. Jenže teď vraždí nevinný lidi. Jak se dostal živý z basy? To si zjistíme zítra ráno. Mám totiž schůzku v Sing Singu s doktorem Gruberem. A co takhle? Nechceš dál pokračovat ve výslechu sama? Trochu ho zmáčknu. Dík. Inspektorka Malloryová pokračuje s výslechem, než přijdu. Dobře. Přestaňte s tím! On všechno ví! Mě to nezastaví! Ví všechno! Ví, že jste tady! A taky ví, že už mu nejsem k ničemu! Už mu nejsem k ničemu! Ví všechno líp než vy! On ví všechno! Ví... Já vím. Já vím. Je tady! Je tady! Nechte toho! Opřete se o mě! Pojďte! Půjdeme pryč. Nebojím se smrti, ale bojím se, že mě zabije, i když ho mám ráda. Proč nikdo nejde? Cordelle, pusti! Sakra, pusti! Ty hajzle, slyšíš? Ne, počkej tu. Co se děje? Neslyšeli jste bzučák? Jste snad hluchej?
Co se stalo? Musíš i hned pryč, pojď. Co bude s tebou, když tě udějí z pistolí zastřelej? O mě se neboj. Musím najít McCraye. Jak se sem dostala? S McCrayem. Venku stojí jeho auto. Dobře, uděláme to takhle. Běž tam a počkej. Když tam nebudem do 5 minut, nastartuješ a zmizíš. Jasný? Jo. Běž. Buď hezky nahoru a opři se o zeď. Já jsem nic neudělal. Utekl si z cely a všecky si povraždil. Co blbneš, to jsem nebyl já. Drž hubu! Ještě tu je. Uteče vám. Nikdo neuteče, zavolám posily. Já! Zůstaňte stát. OK. Poslouchejte. Já jsem nic neudělal. No jasně. Lehněte si na zem, zahoďte zbraň, obličejem dolů. Půjdeme za ním. Slyšel jsi ho, nic neudělal. Terezo, honem. Půjdeme na tu schůzku do Sing Singu. Jasně, jdeš dobrovolně do basy a můžeš tam už klidně zůstat. Jsi statečný chlap. Vůbec nestatečný, spíš vyděšený. Když nedokážu, že Kordel žije, odskáču všechno sám. Tudy, prosím. Vy taky. Můžete jít. Co si přejete? Máme tu v 8 hodin schůzku s doktorem Gruberem, jsme tu dřív. Vaše jméno? McCraye, inspektor Frank McCraye. Dobře. Ordinace lékaře je vzadu vlevo. Fajn, díky. Znal jste Meta Cordela? To víte, že znal. Dělal jsem mu pitvu. Podívejte, vedení vědělo, že se může něco stát. Proč ho tu nechali? On sám to nechtěl. Nechtěl jít na samotku. No, nejspíš. Nechtěl přiznat, že se bojí. Co v tom případě děláte? Co myslíte? No, když je někdo na kousky. Tady nejsme pohřební ústav. Neděláme tady žádné kosmetické úpravy. Když vězeň zemře, není naše povinnost ho nějak zvlášť upravovat kvůli rodině. Spojíme jednotlivé kusy. Dáme je do dřevěné bedny a potom pohřbíme. Tak to bylo i s Metem Cordelem? No, to bych se musel podívat do záznamu. A můžete? Většina jich jde na hřbitov chudých. Ano. Tady je Cordelova karta. Tělo vyzvedla nějaká žena. Můžu to vědět. Naše slečna Nulandová. A než budeme pokračovat dál, rád bych viděl vaše doklady, inspektora McCraye. Něco s vaší fotografií, ano?
Inspektor McRae zemřel dnes ráno. Byl zavražděn. Zabil ho stejný člověk, který zabil spoustu lidí včera na komisařství. Bože, já jsem ještě dneska nečetl noviny. A už vím, proč znáte tolik podrobností. Kdybych já zavraždil tolik policajtů, tak poslední místo, kam bych šel, by bylo vězení. Nehrajte to na nás. Vy víte, kdo spáchal ty vraždy. Jak to můžu vědět? Cordell není mrtvej. Pak jste ho zachránil. Slyšíte? Byl to výborný detektiv. Měl spoustu přátel. Všichni věděli, že když přijde zpátky do společnosti trestanců, tak zaútočí znovu. Nemohl to přežít. A když ho pak sem přivezli víc mrtvého než živého, přesvědčila mě jedna policistka, abych mu pomohl. Přemístit ho živého z vězeňské márnice na svobodu? On nebyl skutečně živý. Měl vážné zranění mozku a podle zákona už byl mrtvý, chápete? Mluvil jsem pravdu, když jsem podepisoval jeho úmrtní list. Nebylo možné, aby dál existoval jako člověk. Tak si přečtěte noviny. Jděte z mé kanceláře. Ven! Nikdy jste tu nebyli. Neberu telefony a o ničem nevím, pamatujte si to! Vaše dobročinnost ještě neskončila. Že ne, doktore? Co jsem udělal špatně? Měli jste ho vidět na operačním stole rozsekaného na kousky. Věděl jsem, že ho skřípnul systém. Politici ho poslali do vězení, spoluvězni to dokončili a vy teď ničíte můj život a mou kariéru. Nemíníme nikoho zničit. Chceme jen pohřbít Meta Cordella, a to jednou, provždycky. Vypadněte. Běžte pryč. Prosím, doktore, oblečte se. O čem to mluvíte? Je přece den svatého Patrika. Přehlídka. Bude tam starosta a velitel policie. A dalších 5000 policajtů. Cordell určitě zbožňoval tyhle přehlídky, když byl u sboru. Všechno, co měl rád, teď nenávidí. Ano, dnešní slavnost svatého Patrika pokračuje podle plánu. I přes obavy, že přehlídka bude zrušena v důsledku minulých událostí. Zprávy o dalších mrtvých opět usvědčují policii. Navíc stále hrozí nebezpečí násilí. Ani toto neodradilo obrovský zástup lidí zúčastnit se 50. výročí této slavnosti. Krásná přehlídka. Veřejné pohoršení nad neustálým řáděním takzvaného šíleného policajta přivedlo mnoho rozhněvaných Newyorčanů na 5. Avenue. Policie a její bezpečnostní jednotky mají pohotovost. Stejně jako tajní policisté, kteří jsou zde mezi lidmi. Nemůžu tam jít, zastřelej mě, jak mě uvidějí. Půjdu já. Dobře, ale musíš rovnou k veliteli. A mám ho přesvědčit, že všechny ty vraždy spáchal mrtvej chlap. Velitel Pike byl šéfem policie, když šel Cordell do vasi. Cordell má zřejmě největší vztek na něj. Kde budeš ty? Počkám tady. Ahoj. Přesně to tež povídala tenkrát i moje žena.
Podívejte, kdo přišel. Forrestova milenka. Ven, všichni ven. Tak co, kde je ten grázl? Ihned, jak mě vyslechnete, se vám sám přihlásí. Nevěděl jsem, že tu velíte. Vím, kdo spáchal ty vraždy. My taky, děvenko, tvůj kámoš. Omyl. Jmenuje se Matt Cordell. Duch. Ten hloupý nápad máte z vlastní hlavy nebo berete drogy? Byl to nápad McRae, ale my jsme si ho ověřili. Poslechněte, má milá, včera, než McRae zavraždili, volal mi domů. Nebyl jsem tam, byl jsem na večírku, ale byl tak laskav, že mi nechal vzkaz. Chcete si ho poslechnout? Tady je Frank McRae. Mám důkaz, že ten šílený maniak dostává informace přímo z policejního velitelství. K informacím mu pomáhá žena zaměstnaná u policie. Budu čekat v kartotéce. Zavolejte, až se vrátíte. Jistě, že nemyslel vás. Tou policistkou. Komplicem vraha. Mluví o Sally Nolandové. Jste báječná. Obvinujete mrtvou. Pokud je mi známo, navštívili jste včera Jacka Forresta prý ve služební záležitosti. A pak jste mu pomohla utéct z vězenský cely? A ještě přitom zabije ty lidi. To je lež. Kam tím míříte? Přece víte, že to s Cordellem je pravda. Tak už dost. Musím na přehlídku. Správně, měl byste jít. Všichni už jsou na stanovišti. Ne, počkejte, budete v nebezpečí, když tam půjdete. Co pak nic nechápete? Cordell chce vás i starostu zabít. Tohle vám řekl Forrest? Jestli vám to trochu myslí, nepůjdete tam. Zatknout. Spoluvina při vraždě 1. stupně. Půjdem za tím schodištěm kvůli novinářům. Tak. Sedněte si. Kam? Tady. To nechápu. Jsem zatčená? Jistě. A kam pospícháte? Teď máme tuhle kancelář jen sami pro sebe. Chtěli bychom se přestěhovat se ženou do Newbergu, má tam se... Hezký místo. Komisaři Kravata. Kašlu na ní, jdeme. No jo. Pospíchej pomalu, co? Tak jo. Proč mi nechceš říct, jak to vlastně všechno bylo? Kvůli čemu vraždil? Asi pro peníze, co? Peníze s tím nemají nic společného. Je to pomsta tomuhle městu. Víš, pořád o něčem přemýšlím a ty bys mi mohla pomoct. Třeba by mě za to povýšili. Udělej ze mě hrdinu. Jestli mě teď zatkneš, chci jsem svýho obhájce. Ty jsi hrozně tvrdohlavá. No tak jdeme, odvedu tě dolů. Pojď. A nedělej potíže. To je teda bezvadný. Já jsem štěstím bez sebe. Všichni už jsou na slavnosti a já tady trčím s tebou. Ty jsi prostě fantastická. Tváříš se jako nevinátko, otravuješ mi život, káčo pitomá.
Není to Forrest? Jdem na něj! Pojďte na něj! Na koně! Ne! Drž ho po háje! Nevidíte, co se děje nahoře? Koukněte nahoru, slyšíte? Naseklo želízka! Ty nám nebudeš rozkazovat. Když ti vpálím kulku mezi oči, bude ze mě hrdina. Já nejsem ten pravej, ten řádí nahoře! Dej si odpočin! A žádný blbosti. Pospěšte si, musíme je chytit. Právě vám ujíždí vrah. Honem dělejte. Umíte zacházet s pistolí? Můžu vás to naučit. Auto jede k řece, ztrácíme s ním kontakt. Auto jede k řece. K řece? Myslím, že vím, kam jede. Opravdu? Víte, kde je pilíř číslo 14? Všechny jsou uzavřený. Na spadnutí. K tomu pilíři ho jednou sledoval McCray.
Počkejte, zavolám posilu. Tady 4604, potřebujeme okamžitě posilu. Pilíř 14, čekáme. Ihned ho pust, Kordeli! Terezo, rozepni mi pouta. Máš klíč? Stůjte! Ty vrahu! Opatrně. Tady není. Není. V českém znění účinkovali Dagmar Čárová, Zuzana Skalická, Petr Oliva, Ladislav Potměšil, Tonda Navrátil, Jan Přeučil, Gustav Bubník, Michal Pavlata. Překlad Evelina Koublová. Dále spolupracovali Daniela Pilzová, Eva Javurková,
Kamil Příhoda, Zdeněk Hnilica. České znění vyrobilo studio Audi.